Hello, man. Čau. Kámo, Hello. konečně se s tebou slyším. Ty mluvíš hrozně potichu, kámo. Na to si budu muset trošku zvyknout. Zdarec? Jo, to já jsem takový tichej. Tak co? Jsi připravený, nebo ne? No já jo. Jo, tak počkej, já se podívám na tu tabulku, jo? V pohodě, to je jenom, a to je jenom na body, to je v pohodě. Takže vlastně To se změní, takže dneska kdo vyhraje, takže tak bere první, třetí bod de facto. jde do čela. Jo. No tak jo, tak v pohodě. Tak co? Chceš to rovnou odstartovat, ať nebudeme to zdržovat, nebo? Ale jak chceš ty, ale klidně můžu, já jsem ready. OK, tak to mám dát minutku po 10 minutách. Klidně můžeš. OK, jdu to tam hodit. Vydrž. Takže po 10 minutách začínáme je to 2, 5, 10, 20, 30 a pak za kilo. OK. Tak, yes. Takže 3, 2, 1, start. Jo. Gates of Olympus takzvaně, jo? Vždycky jdu 10 minut gata. A proč? No mě baví. Jako baví? A nebo tam chceš ten max win za ty 2 koruny? No tak jakože, max win bych si tam chtěl brnknout, ale za 2 koruny asi nevím, veď. A chytil si to je takový, že mě to tolik nesežere většinou. A on docela i vrací, no, on je pravda, že docela vrací, takže jako asi v pohodě. Tak. Jo, nedávno mi tam přiletěla bublina za kilo. Ty kráso. A to bylo... Bublina za kilo? Jo. Ale bonus na Astego je easy. To bylo rychlý, ne? Tak, ty je už mutný, ani nechci slyšet. to byl takový rychlej bonus pro mě. Takový klasický. Tak počkej, tvůj. Škoda, že si to nemůžu nechávat na potom, no. Ne, tak já jsem férovej. Tak hele, jakoby myslím si, že ty částky, které se mi tady momentálně ukazujou, nebudou jako, že by tě hrozně vadily. Jako jo, to není moc. 2, 8, 4, 2, 8, 10. Počkej, plus 8 všude, easy. To je big win. To bude takových krásných, možná 100x. Třeba 2 koruny mi tam, teda za 2 koruny mi tam přiletěly ty, že jo, koruny. Ty kráso. 116 korun. To je skoro 60x, takže 58x přesně, to je dobrý. Ty jsem zatím plusu 30 korun. No tak to já už se, hele, můžeme to ukončit teďkon klidně a vyhrál jsem. to ne. No a co ty jinak, Boď, povídej, jak se máš? Jak se daří, co streamečky, povídej. Dá se, veď. Dá se, co znamená dá se, to je za kolik, za 3, za 2? Za 2. Za 2, jo. To není špatný, ale za 2 to je furt dobrý. Může to i lepší, veď, ale tak musím víc streamovat. Ty kokos, víc streamovat. Ne, tak streamuj víc, ale... Co bys si chtěl streamovat, povídej, chtěl bys si dal jako víc streamu? Že tady zamáváme na Grand, ať tam dají víc streamu, co ty na to? No to by jakože nemohli, veď, ho přihodit. Aspoň se jako nezlobil. Jeden týdně, viď, aby tady se to pořádně, aby se to točilo takzvaně. No hele, já mám krásných 5980. Cože? Za 2 koruny takhle vyšplhal. Já si dělám prdeli z tebe. Já tě budu trošku trápit teďkon s tímhle. Ale líbí, jsi říkal, kde jsi to nabral. Ale líbí se mi ty reakce vždycky. Jako když jsme jeli ten druhý battle, tak kámo, kam jsem šel, tam mi padl bonus. Za jakoukoliv sázku. Aj za 50 by to dopadalo. Každou sázku, co? 10, 20, 30, 40, 50, tak mi padaly bonusy. A další bonus na Astegovi. Jak by řekl Michal Holán? Bonus! Kámo, tak to byl scam teda. Kámo, mi to dalo 2 koule. Teda jakoby na té jedný bylo plus 8 všude, jo? Takže jakoby asi to bude 50x, ale pak už mi to nic nedalo. Se mnou, vole, Gate dneska si moc nechce povídat asi. No, 52x, pojď. Hele, hezky mi ho nakrm a já tam pak půjdu za 5 korun a vyberu ho. No to není neskoušej. Já jsem jednou zkoušel takhle taky na nějakém speciálu to. Big Bamboo. Big Bamboo tam jsem za doláč dostal nějakých, já nevím kolik to bylo, asi 3500x. To je krásný, no. Jinak mám třetí bonus na Astegovi. Cože, tak to tam jdu já pak za 5 korun. Normálně další koule, počkej, v klidu. Kámo, ty vole, že by se mi dotáčel Grand? To asi ne, co? To nic zkoušej. Bohužel, ale, hele, po maličkých krůčkách si proto jdu. A teďko mi padlo krásných dalších 42x. A jdeme za 5 teda, jo? Takže jdeš na Astega za 5, jo? No, dostanu ven tak nakouknout. Ale udělal mi krásných 212 korun do profitu. To si myslím, že je docela v pořádku. Počkej, hele, Gates ale nemůžu za 5. Tady za 4 nebo za 6, tak co? Mě dej za 4, jestli chceš, jako mě to vadit nebude. No tak já dám za 6, za to, jak jsi to hezky řekl. Kdyby si řekla, jdu za 4, tak... nebo jdu za 6, tak jdu za 4 schválně. Ale na to, jak jsi mi to tak hezky dovolil, tak si myslím, že tady za 6 je docela v pohodě. Ok, díky. Kámo. Hele. Mohlo tam přistát ještě jedna.
Krásně, propojil. Ale tak Hned mi máchnu, ale hned mi rovnou. Fakt? Ty koko, za 5, jo, sakra. Teď mi propil 10x, jo, takže easy. Myslím si, že Gates přichutí. Ty vole, co mi to padlo? Komu nevím. 146. Krásnej, takže No, už... Bezit, Ty vole, už vedeš. A je to v prdeli, čete. Je to... No Jaguar, ten jede dneska. Jak říkám, nahoru dolů prostě, nevím, co mám dělat, jsem z toho v nervech. GG, čete, už prohrávám. Tak co? Mohl by mi tady třeba Gates něco dát. Jako za 5 korun je to v pohodě, ten Gates ještě. Málo, sakra. Málo. Nejlepší hláška, málo. No mimochodem, propojil mi dalších 12x. Tak, máme tady pouštěných dalších 10 minut a načkáme teda za 10 korun. Tak jsem zvědavej. Myslím si ale, že první bonus bait a mám easy bonus. To si jako myslím regulárně, že asi je v pohodě. Že to je jako reálný chytit. Kámo, let's go! Máš ho? Ty vole. Se musím podívat. Já byl jasný, ty svíci. Já bych si dal svíci. Já si dělám srandu, že mi padl bonus, prosím tebe. Jsi tě oskemoval, když jsem se na to podíval, jsem si říkal, kde je ten bonus, Zase jsem tě oskemoval, klasicky. Řekl nejnormální. Kam ale nic to nedělá opět. Já nechci zase prohrát dvakrát po sobě, paneboj. Jestli prohraju, tak budu nasranej, protože Magnet zase bude říkat, aha, tak tě předběhnu. To už je lepší, no. 380, no. Ty dostáváš... A ten bonus ještě. Mně se točí bonus bait, počkej, a... Bonus! Woohoo! Fakt. Ty vole, tak pojď. Kamos, tak pojď. Tak pojď. Ty vole! 15. A rytry, kamo! Jo, zrovna jsem chtěl říct, že typu tak 1500, ale beru zpátky. Kamo! Čum na to! Čum na to! Jaký retrik jsem dostal! No jo. Tak no. Jebe. Tak počkej. Tomu říkám docela povedený bonus, to je v pohodě. To se mi líbí, jako já jsem říkal, že bych byl spokojený se 100x, ale... Kolik je max na bonusovi? 350 něco takového? To nevím vůbec, ještě jsem se tam nedostal, doufám, že se tam dostanu třeba teď. Kamo, teď to nic nedává. No, znova 2 sedmičky. Nice, ale to možná furt povedeš. No, tak beru Asi zpět, ne. tak beru zpět. To je krásný. To je fakt nádherný. Ještě něco by mi to mohlo dát, ne? Ještě jednu otočku lehkou. Bohužel. 2440 a máme tady 6319. Tomu říkám solidní výkon. Takový solidní. Tak, Nepříjemný. jsem spokojený, že jsem to dokázal, že jsem ho tady chytil. A točíme za 20, zvedáme. OK. Ty vole, za 20 jáše, kamarádičku, tak pojď. 10 minut se tady roztáčí. 20 korun, další 20 minut před náma. Už Já možná ještě buchnu pragmatik. Fakt? Že bys to chtěl jako vyzkoušet, jo? Ty kokos, tak kolik je? Máme 6 minut, no 30, jako jsem zvedavý, tam to bude hrozně rozhodovat, ty točky za kilo a za 30 a vůbec si do toho nechci dostat. Rád bych si tady udělal win a ještě k tomu nechal nějaký hezký polštář. No je za těch 30 stačí dobře hitnout. Uvidíme, no, co chytneme. A? Padl mi bonus na Fruit Party, easy? Děkuji, že jsi mi to nakrmil. Cože? Díky, kámo, díky. Máš prdel. Díky. Vážím si podpory, tak pojď, doufám, že to něco udělá, ale. Doufám, že tenhle bonus bude normální, prosím. Ale nemyslím si. Kam cítím skem. Kam to je skem? Proč to hraju? A dopežíš to vidím. Kámo, kam jsem to vlez? Byla past, no, docela. OK, aspoň něco málo se to trošku vrátilo. Ani 438 korun. Chápeš, že by to nedalo ani jakoby nice výhru? Ani nice výhru? To nemyslej vážně, ne? Kámo, co to je? Další bonus bait?
třetí bonus bait. Kámo, co tady není možný, ne? Kámo, to je třetí otočka, třetí bonus bait za sebou. Děláš si prdel? Co jsi s tím udělal, vole, s tou hrou? Další bonus bait, ukážu už pátý. Klasicky bez ničeho. Kámo, co jsi? Kámo, Kámo, dej mi ten bonus okamžitě. Barry by mi to mohla nacinkat tady. Jo, tady jsem chytil jednou. Barry. 10krát, Ne, jako za ano, násobek 7. 10. Ale taky se mi dotáčí třešně. Tak kolik mý, pane? 1 nebo 0? 2. 2 se mi, propojilo se mi jako 2, 3, ale padly mi 2 wildy místo 3. Pěkný scam teda. No tak ten Aztek se nedivím, že je nejhranější. OK, ale počkej, bomby. padly mi 7 v base gameu, 3krát, 9 se dobrých. OK. Krásný, krásný. Hele, já jsem tak rád, že tě kopíru a jakoby... Další, jo, dalších 600. Ty vole, co je? 450 za Barry. Krásný, máme, dámy a páni, máme zpátky 5000 korun. Ty vole, za chvíli. OK. Něco málo mi padlo ještě. Kolik to je? 750 hezkých. Ty vole. 750 hezkých, nebylo to sice jako dotáčení plátna, ale hele, v pohodě. Nemám důvod spěchat. Jakoby já jsem tu Skull Bonanzu, co hraješ? Já ji jako hrál hodně. Fakt jsem jí hrál a ze začátku mi dávala jako hodně bonusů a docela i dobrý bonusy. Ale kámo, mně přijde, že prostě mi ji vyply a momentálně dostávám průměrně 20-30x bonusů. Kámo, třetí plát, to se mi dotáčelo a nepadlo mi. Což mě štve a chci ho ještě chytit. OK? OK, jako nevidím důvod asi, proč bych měl odcházet, čete. Asi to vidím docela v pohodě. Já řeknu ti přesně, kolik máme času, aby si byl v obraze. Minuta 28. A já potřebuju... Tak. Manifestovat. Ne, Elfičku, ne, vůbec. To dopadne špatně. Ty už mačkáš za kilo? Jo, seru na to. Proč? Potřebuji to comebacknout. Ty seš twisted takzvaně. Ty seš Gčko. Comeback. Ty seš Gčko. True comeback. Ty seš Gčko. Ty jsi nemocnej. Dej tam za 2 kila jednu poslední. Škoda. Back in the game. Se mi tady dotáčelo další plátno a nic, kámo. Není možný, ne, s těma plátnama. OK, další výhra. Tak co? To je prdeli. Už nemusíš točit. Nemusím točit? Ne, bože. Počkej, já si tady zatleskám, jenom si, já to tady mám, abych jenom viděl. Děkuji. 3762, dotočila se, ani jsme se za kilo nedostali, no nebudu ani zbytečně mačka za kilečko, když už jsem vyhrál. No nic, tak děkuju. Kámo, děkuju za battle, no. Šel jsem se to klasicky pojistit, ježiš, to bude, hned zavolám Magnetovi, co tam vyváděl. No nic, měj se krásně, přeju dětský večera, dobrou noc, zatím, ahoj. Taky, čau. No, dámy a pánové, tak vyhráli jsme další battle v lize, moc krát děkuju všem, co jste koukali, no a samozřejmě koukejte dál, protože tady ty turnaj a battle v té lize budou probíhat v průběhu celého roku. Dámy a pánové, jsem rád, že mě sledujete, moc děkuju za podporu, no a víte, kdo bude první zase, ne, ty vole, pane bože, já vám tady ukážu, já dám tady Magnetovi, že si tady ze mě bude já prdel. Dámy a pánové, díky všem, mějte se krásně, přeju vám hezký večer, dobrou noc, no a já jdu zavolat Péťovi, jdu se takzvaně vychválit. Čete? Mistr Legenda se s vámi loučí. Ahoj. Král, za ním stojí komunita, co s ním padá i vstává. Ten příběh je real, žádná fejková zpráva. Silver button možná ještě nemá, ale srdce pro hru, to má už teď bez přemlouvání.